Tak, děkuji, paní místopředsedkyně. Vážení páni ministři, jsem rád, že tady jsou čtyři ministři. Já to zase pojmu klasicky, mám to rozděleno do nějakých sedmi různých pohledů na celou věc. Já jsem si schválně pouštěl dneska, asi bych se tady k tomu neměl přiznávat, svůj projev z prvního čtení z loňska, abych viděl, co je tam, co od té doby se změnilo nebo nezměnilo. Tehdy já jsem nejvíc řešil, a myslím si, že v tomhle tom ta situace je stejná, jsem řešil, že ten rozpočet úplně podceňuje ty mimosoudní orgány, na které navaluje další povinnosti, což je ČTU, ERÚ a tak dále, ale to já doufám a věřím, že s novým ministrem průmyslu se změní. Stejně tak jsem tehdy řešil neúčast ministrů v té chvíli, což teďka je trošičku lepší, než to bylo loni. Tehdy jsem pochválil pana ministra financí, který tady byl skoro po celou dobu, teď je tady také. Já jsem chtěl také reagovat, dělal jsem si poznámky na projev a budu reagovat na projevy, které mě nějakým způsobem zaujaly. Chtěl jsem reagovat na projev pana premiéra, tam jsem si udělal jenom nějaké poznámky, nebudu zdržovat, protože to bylo v nějaké míře obecnosti, tak na to asi smysl reagovat nemá. Budu reagovat na Jakuba Michálka a samozřejmě na pana ministra financí a na konci se dotknu těch čísel v tom globále, protože jsme v prvním čtení. Pokud jde o Jakuba Michálka, no tak asi čekáte, že já tady budu mluvit o dvojím metru, ale já tam tu dvojku mít budu, nebudu mluvit o dvojím metru, budu mluvit, skoro bych řekl, o rozdvojené osobnosti, protože Jakub Michálek tady se jal kritizovat ten rozpočet, ale on tady 3 roky se na tom podílel. Vůbec jako jsem nepochopil, jak se člověk může přes noc stát z koaličního opoziční, to prostě je pro mě nedůvěryhodný. On tady zároveň, aby se vymezil, tak se vymezil vůči vládě i vůči nám jako opozici. To mi přišlo velmi zvláštní. Napsal jsem si poznámku, že tam je méně transparentnosti. To mě teda zajímalo, co pro tu transparentnost udělal on. A jestli si pamatuju, tak Piráti byli ti, kteří hájili třeba to, že přes léto ten rozpočet nebyl jakoby veřejný, o tom jsme tady vedli při i s panem ministrem a s koaličními politiky, že to je nějaké novum, že vlastně se to zveřejnilo od 1. září a ty letní měsíce, které vždycky v minulých letech byly postavené na tom, že jednotliví ministři chodí na ministerstvo financí a bojují za ty svoje rezorty, takže bylo nahrazeno tím, že se to děje taky samozřejmě, ale ne pod kamerami, takže to za mě není tak transparentní. Benefitem mělo být, že na konci toho bude pevná dohoda. To se nakonec ukázalo, že není tak, protože ten rozpočet se různě mění. Ale tehdy Jakub Michálek a Piráti k tomu mlčeli, kritizují to až teď. Jo? Takže to já prostě musím férově říct, tenhle ten přístup se mi nelíbí. Stejně tak jako kritika toho rozpočtu, že jde o politiku, to jsem si napsal, to snad není možný. No jde o politiku, to je jasný, že jde o politiku, to o co jiného jde, kdyby byl někdo jiný ministr financí, tak ty priority má postavené jinak. Kdyby to mělo jít, to mě teda zajímalo, to bych se chtěl zeptat teda ministrů, jak teda jste teda vládli společně tedy s Piráty, jestli teda doteďka to fungovalo tak, že teda rozpočet nebyl politikum a šlo jako o nějakou odbornost, nebo já jsem to jako nepochopil, tak by mě teda zajímaly ty výsledky těch dostavadních rozpočtů, protože tohle to mě přišlo úplně mimo. To ať se na mě nikdo nezlobí. Prý to není dobrá praxe, napsal jsem si. Tak za mě já budu vždycky říkat, rozpočet je politikum, je to nejvyšší politikum, je to nejvýznamnější zákon roku, který bychom tady měli podrobit zleva zprava, který by neměl být obstruován, měl by směřovat k nějakému závěru, ale určitě to je politikum. Teďka, když se podívám, jaký ten rozpočet je, já jsem si napsal, že koaliční politici dost často říkají, že je pravdivý, realistický, říkal to i pan
ministr. No, já se obávám při veškeré možné úctě, že pravdivý moc jako není, protože když se podíváte, jak se vyvíjí pohled nejenom nás jako opozice na ten rozpočet loňský, který vlastně nakonec podle Eurostatu skončil tedy hůř než ten covidový, tak mi pak, když tak můžete, pane ministře, odpovědět, tak moc pravdivý není. A tady bych do toho dal vsuvku, taková kapitola, my to říkali a na naše slova dochází. A vy nás jako koalice neposloucháte. V tomhle tom případě jde o to, že my jsme říkali, že ty mimorozpočtové záležitosti, v tomhle tom případě 20 miliard půjčky přes SFDI, že prostě nám tohle to vadí a že kdyby vy jste byli v opozici, tak by vám to vadilo taky, protože dochází uměle ke snižování toho deficitu. Teďka už to nekonstatujeme jenom my, konstatuje to i nějaká jiná instituce. To znamená, že vlastně na naše slova došlo. Já jenom jako, že my to říkáme obecně, tady zanecháváme elektronickou stopu, proto někteří z nás tady takhle vystupují, aby se pak neřeklo, vy jste to neříkali, vy jste chytrý až teď. Tak takhle připomenu, že stejně jsme varovali před digitalizací stavebního řízení, a to poprvé v prosinci loňského roku, kde jsme varovali před tím, že se to stihnout nedá, půl roku před účinností. A přesto se to rozběhlo, stejně tak, jako u platů ústavních činitelů. Tady bych připomněl pozměňovací návrh Heleny Válkové k daňovému pro vás konsolidačnímu balíčku tisk 488, který řešil to, že se výjmou soudci a státní zástupci. Teď to ústavní soud, tak jak se dalo očekávat, v květnu vrátil a my to tady budeme někdy mezi rozpočtem a koncesionářskými poplatky prostě řešit. Jinými slovy, celá řada věcí, na které my upozorňujeme, včetně toho, ty konstrukce rozpočtu, nakonec k tomu dojdete, ale za mě je to pozdě. Rozpočet byl dále popisován, že je to konsolidační rozpočet a investiční. Tak ta konsolidace. Tak jsem si našel, co jste slibovali před volbami, že budete konsolidovat 50 až 100 miliard, dokonce to máte na nějakých plakátech. Jednu dobu jste říkali jenom 100 miliard teda. Ale já jsem férový, tak já vemu všechny částky, které jste zmínil, bylo to 50 až 100 miliard. No teďka ta konsolidace je, kdyby tam nebyly ty povodně, tak je to 22 miliard s těmi povodněmi, tím, že teďka je plus 30 a příští rok plus 10. Otázka je, jestli se všechny ty peníze na to použijí, tak je to nějakých 22 anebo 41 miliard. To znamená, není to ta slibovaná konsolidace, kterou vy jste předtím říkali. I kdyby ještě budete zlobit jakkoliv, tak to prostě není. To jsou jasná čísla. Pokud jde o investice, investiční rozpočet. Ano, z hlediska absolutní částky je to rekordní, ale v tom případě v té absolutní částce se na to musíme dívat na všechna ta čísla v tom rozpočtu. Ale vy to děláte jako selektivně, že zrovna v tomhle tom jdete absolutní částkou, ale kdybyste šli procentama, tak to rekordní investiční rozpočet opravdu fakt jako není. A to víme, to se shodneme, doufám, že to tak je. To znamená, já vždycky pracuji s procenty než s absolutníma částkama, proto my máme i nesoulad s tím, že když se tady hádáme, jak byla zadlužená země vůči HDP, tak jsem říkal, když ANO vstoupilo do vlády 2013, kdy to přebralo, teď mě nechytíte za slovo, 44 a něco procent HDP, pak to kleslo na 29, pak přišel covid a pak to této vládě odevzdali 43% HDP zadlužení, tak se vždycky rozčilujete, tedy, že na ty procenta se to brát nedá, protože byl ekonomický růst, inflační peníze a tak dále, tak ty jsou teďka taky mnohem více, ty inflační peníze, ale ty procenta jsou v tomhle nejférovější. Není možné říct 250 miliard a teď jakoby čekat automaticky potlesk, když tam není ten kontext. Takže to bych řekl jakoby investiční. Čímž já nekritizuju, že to je málo. Docela by mě zajímalo, a to jsem možná přeslechl pana ministra financí, možná to řekl, možná ne, to já teďka nevím, kolik z toho dělají, kolik do toho je započítáno prostředků na obraně. A jestli z ekonomického hlediska, se to dá započítat jako do rubriky investice.
Já si myslím, že ne. Jo, teď neříkám, že nemáme dávat peníze, aby mě zase tady někdo nechytal za slovo na obranu. Já jenom říkám, že ty peníze není možné jakoby prodávat, že to jsou investiční peníze z ekonomického pohledu. Tak, a teďka těch pár čísel, poprosím. Příjmy z emisních povolenek, už tady někdo o tom hovořil, že jsou nafouknuté. Pan ministr, jestli jsem správně slyšel, říkal, že tam byl nějaký rozmezí 17 až 30, nebo 17 až 31, 32, teď nevím, jestli jsem přesně slyšel, abych nedostal vynadáno, ale a že je v tom rozpočtu těch 30. A že těch 10 miliard navíc, tady vlastně pan ministr popisoval, že z 20 tisíc je to 100 korun. Psal jsem si to krásně, což je vlastně jako, že nic, snad jsme schopni těch 100 korun z 20 tisíc nějakým způsobem s nimi pracovat. Z tohohle úhlu pohledu převedeno do čísel, kterým lidé rozumí, vědí, co to je stovka z 20 tisíc, dobře, ale v tom případě se touhle optikou pojďme podívat i na jiné výdaje, kde my marně dlouhou dobu voláme. Před chvilkou tady někdo mluvil o tom, že tam je na dostupné bydlení miliarda. No tak to je z těch 20 tisíc jenom 10 korun. Opravdu vláda nemá víc než 10 korun? Fakt tam nenajdeme nikde, nevíš, troucháme ještě nějakou další 10 korun, 20 korun, 50 korun. Jo, když se dívám na to optikou. Když to vemu na svoje vlastní téma a budu mít připravený pozměňovací návrh, a to jsou peníze pro spotřebitelské organizace přes MPO, jsem rád, že tady je pan ministr nový, tak by to znamenalo, že, a budu mít pro vás krásnou tabulku vývoje, že teďka tam je navrženo 8 milionů korun. Ve vrcholu v roce 2019-20 tam bylo 19 milionů. To znamená spotřebitelské organizace, které často řeší, já jsem statistiku, budete to mít v důvodové zprávě, 60 tisíc dotazů a podnětů od občanů, to jsem zvědav, kdo to bude řešit do budoucna, to ještě tenkrát ani nebyly hromadné žaloby, ty jsou teď, tak a i přes tu inflaci tam je pokles. Tak kdybych vzal 10 milionů korun, tak je to 10 halířů. Jo, z těch 20 tisíc. 10 halířů. Takže touhle s tou optikou my tady fakt jakoby se budeme hádat o tom, jestli přidáme spotřebitelským organizacím 10 halířů. To si myslím, že je úplně pod rozlišovací schopnost úplně každého. Takže tím já chci avízovat dopředu, že konzistentně, politik má být konzistentní, se budu věnovat těm spotřebitelským věcem, takže budu navrhovat zvýšení rozpočtu u ČTU, ERÚ, nevím, jestli u finančního arbitra, to se ještě podívám do toho kapitolního sešitu, do nějakého detailu, ale určitě v kapitolním sešitě, tuším, že to je 3.2.2 MPO u spotřebitelských organizací z 8 na 23 o 15 milionů, protože tam to my musíme reagovat na ten vývoj. Když jsme tady minulý rok schválili institut hromadných žalob. A víte, kolik se přihlásilo, má to platit od 1. července, víte, kolik se přihlásilo těch spotřebitelských organizací? Dvě. Víte, kolik máme hromadných žalob doposud? Ani jednu. No, protože to prostě nikdo dělat nebude, to je to, co jsem vám tady říkal. Je to tady na mikrofon, opakovaně jsem to tady říkal. Nemůžete říkat, že jste to neslyšeli. Takže 10 halířů. Jo, tím příkladem pana ministra financí z 20 tisíc se bavíme u spotřebitelských organizací o 10 halířů. Tak to si myslím, že si každý odpoví, že to je úplně v pohodě a dostupný bydlení je 10 korun, nevím, Aleš Juchelka, nějaké témata, příspěvek na péči, tak se bavíme v korunových záležitostech. Jo, z těch 20 tisíc. Jo, aby to všichni pochopili. To znamená, tím jsem chtěl říct, platí-li to, že pan ministr financí relativizuje, že nafoukl ten příjem o 10 miliard a on to převedl, že to je 100 korun z 20 tisíc, pak ale musí platit i argument, že někde musí najít prostě peníze na příspěvek na péči, na spotřebitelské organizace, na dostupné bydlení, protože se pohybujeme v korunových položkách v tom poměru. Jo? Buď platí obojí, nebo ani jedno. Poslední poznámka. Když se podíváte na tu tabulku těch výdajů vybraných kapitol státního rozpočtu, to je teda opravdu velmi zajímavé. To bych přál občanům, voličům vidět. Porovnání státního rozpočtu 2024 do 2025, tak největší meziroční nárůsty
jsou v kapitole, to jsem rád, Ministerstvo dopravy, ale zároveň úřad vlády, to je skoro o třetinu, když takhle vidím od boka, a velké nárůsty jsou v Senátu, v Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky a v kanceláři prezidenta republiky. To znamená, jakoby v těchto položkách jsou ty nárůsty meziroční nejvyšší. Výjima ministerstva dopravy, fairem musím říct, ten to také stouplo o třetinu, ze 103 miliard na 139. A je to neporovnatelné s jinými. Mě překvapil pokles téměř o 2 miliardy u ministerstva pro místní rozvoj, to si musí tady vyzískat pan nový ministr, a o téměř 4 miliardy u ministerstva průmyslu a obchodu, ke kterému mám jakoby věcně odborně nejblíž. Ale je skutečně opravdu zajímavé, a to jsou, a tím bych jako se rozloučil v rámci prvního čtení, zkrátil jsem to maximum na maximum, že to jsou přesně ty signály do té společnosti. Je to vaše zodpovědnost, to já vám to neberu, ale opravdu, když se podíváte na to srovnání těch rozdílů, tak si nemůžete nevšimnout, že největší skoky jsou úřad vlády, sněmovna, senát, kancelář prezidenta republiky a k tomu ministerstvo dopravy. Tak to je prostě nějaký signál do té společnosti, jaké má tato vláda priority za mě. Protože za mě ty čtyři první řádky, jo, v té srovnávací tabulce jsou naopak ty, kde by se mělo jakoby nejvíc šetřit. A kdyby vy jste byli v opozici, tak byste potom volali. Jinými slovy, když to shrnu, jestli je ten rozpočet pravdivý, to ukáže čas. Myslím si, že teďka se ukázalo i s tím, jak i Eurostat, a vy se s tím můžete rozporovat, realističtěji hodnotí ten rozpočet předchozí. To je otázka tedy. Já vám budu držet, nebo nám, protože rozpočet České republiky, palce. Jestli je realistický, troufám si říct, že ne. Není. Protože my se bavíme o emisních povolenkách, my jsme se ještě nebavili o OZE, respektive POZE, poplatkách za obnovitelné zdroje, kde se vezmou. Tam jen žádost MPO, to už tady někdo řekl, na 22 miliard, tuším, v rozpočtu je 8, tak to zase půjde jakoby mimo rozpočtově něčím, nějakou půjčku, nevím. Ale to, no tak, ale tak někde to být musí, protože těch 599 za megawatt hodinu už je jakoby maximum pro občany. To znamená buď u firem, nebo ve státním rozpočtu, ale někde se to vzít musí. To znamená, jestli je realistický, si troufám říct za sebe, že není. Ta konzolidace, to jsem tam řekl, ta konzolidace za mě není taková, jak bylo slibováno. Já vím, že tady jste říkali, že 93% jsou mandatorní nebo kvázi mandatorní výdaje, ale i tam já narážím na jakoby nepochopení. Vy moc dobře víte, že já jsem třeba minulý rok tam měl pozměňovací návrh se Zuzanou Ožanovou týkající se zastavování marných bagatelních exekucí. Protože to jsou předvídatelné věci, kterými se i vaše vláda chlubí. Že se podařilo zastavit 500 000 exekucí. Jo? Já vám to neberu, jsem rád, to byl můj pozměňovací návrh, skvělé, kultivujeme prostředí exekucí, ale ty výdaje jsou mandatorní a jsou předvídatelné. Přesto tam v rozpočtu nebylo, v té kapitole ministerstva spravedlnosti, my jsme to tam dali, náš pozměňovací návrh neprošel a pak se to vzalo během roku z rozpočtové rezervy. No tak to je právě o tom, jestli ten rozpočet je pravdivý a realistický. Z tohohle úhlu pohledu se nemůžete na mě zlobit, když řeknu, že není. Tak a já budu rád, když pan ministr bude na některé ty věci a čísla reagovat, případně když se do toho zapojí i pan nový ministr průmyslu a obchodu. Já vám děkuju za vaši pozornost. Tak.